Aby asistence mohla probíhat hladce, musí spolu asistent a klient komunikovat. Jsou různé způsoby dorozumívání. Někteří lidé s postižením používají tabulky, obrázky, tablety nebo signalizují pomocí mrkání. Naprostá většina komunikuje verbálně, což znamená, že spolu asistent a klient normálně hovoří. Pokud to situace dovolí, asistent si sedne nebo se skloní do úrovně klienta. A když klientovi neporozumí, zkrátka se ho znova zeptá. Může nastat situace, kdy asistent ani po několikáté klientovi s vadou řeči neporozumí. Pak je řešením klást zjišťovací otázky, na které se jednoduše odpovídá ano nebo ne. Při následujících scénách vám ukážeme typické situace, které nastávají během asistování a u kterých dělají asistenti a asistentky často chyby. Dále. Dobrý den. Pojďte dál. Při prvním setkání by se měla asistentka s klientkou navzájem představit. Je mezi nimi profesionální vztah, proto je vhodné, aby asistentka klientce vykala. Pokud ovšem klientka nenavrhne tykání. Dobrý den. Můžeme se tykat? Jo, budu ráda. Super. Co budem dělat? Já prostě půjdu jít do brány, ale nejlepší, musím se dojít. Jo, dobře. Asistentka by také rozhodně neměla se svou klientkou mluvit jako s dítětem. Tak, ještě druhou náušničku do ouška zastrčíme. Tak, a je to. No, krásný to máš. Šikovná seš. To ti, hezky ti to ladí s těma pejskama, co máš tady na té košilce. Klientka vždy řídí asistenci. Asistentka by jí měla nechat v co největší míře rozhodovat o tom, co a jak bude dělat. Tak dětko, to si dneska oblečeš? Co tady ty šaty třeba? No, já nevím. Hele, to mně přijde fakt dobrý, já bych si vzala tyhle. Co? Ty sluší, podívej, jsou krásný. Tak, jo, jo, tyhle ty. To mně přijde dobrý. Oblečem tyhle. Jsou dobrý. Takže takhle rozhodně ne. Zkusme to ještě jednou a lépe. Tak to si oblíkneš. Ale nevím. Já mám tě různý kolení. A ty tyhle. Tyhle? A jaký venku? Je tam hrozný horko. Tak to se tyhle ne. Ne? Větší. Tyhle? Ano. Já to bych byla. Dobře. V situaci, kdy klientka komunikuje se třetí osobou, například s prodavačem nebo obsluhou v kavárně, by měla asistentka nechat klientku mluvit. Nemluvit za ní. Dobrý den. Dobrý den. Co si dáte? Ledový čaj, prosím. Pardon? Ledový čaj. Ledový čaj. Ano. A pro vás? Jsem jenom vodu, prosím. Někdy mají cizí lidé sklon mluvit pouze s asistentkou a tak obcházet klientku. V této situaci by měla asistentka připomenout, že je to klientka, s kým by měli hovořit. Dobrý den, co si dáte? Prosím vás, vodu. A pro slečnu? Ledový čaj. Jsi na sebe jedná sama. Ledový čaj, prosím. Ledový čaj. Ano. Dobře. V situaci, kdy přes veškerou snahu třetí osoba nerozumí, měla by se asistentka zeptat, jestli to může přetlumočit. Můžu vám ještě něco nabídnout? Ne, přinesli to, co jsem učil, zapamatíme. Pardon? Přinesli to, co jsem učil, zapamatíme. Nezlobte se, můžete ještě jednou? Mám to říct já? Přineste účet, zaplatíme. Při placení je velmi důležité, aby měla klientka kontrolu nad celou situací. Asistentka by se měla klientky zeptat, jakým způsobem chce platit, jestli hotově nebo kartou. Klientka by měla jasně vidět, kolik asistentka bere a dává obsluze a kolik vrací zpátky do peněženky. Splatím tu vodu. Voda je zdarma. Díky. A ledový čaj 55, prosím. Vyndat mi peněženku. Mm.
zapojit tě stavkou pozorcím. Mm-hmm. 60. Děkujeme. Takhle 40. Díky, naschle.